trénoval hokejový klub Litvínov, zahraniční Freiburg, Pittsburgh, Omsk. Všichni určitě vzpomeneme na rok 1998, na olympijské zlato v Nagánu naší hokejové reprezentace. 2004 byl zvolen hokejovou legendou České republiky. Národní sport přišel o svého muže číslo jedna. Dovolte mi prosím, aby v tomto slavnostním, ale i smutném okamžiku byla odhalena pamětní deska hokejové legendy Ivana Hlinky,